Ještě jsem se řídil kameru, ty vole. Jedna. Naštěstí. 1-0. A jdete dva, jdete dva! No! Ty vole, jedno! Jdete dva! Nejdete. Dobře, ty vole. Dobrý. Jděte od sebe. Jdi, kde je moucha? Kluci, to je tlak, ale tohle. Už by se něco mělo udělat s tím. Tady je jeden spoluhráč out. Takže jako pozici holeně, vole. Je koupnul ty? Já, mi to je jasný simulant. A kde se koupnul, ne? Ale to je z spora tvýho lidi, vole. Co to nemůžu? Tady jsme ve tři. Pojďte si někdo do gola už. Někdo pomožte tady. Uf.
fajtné, ne? Nedali dva góly už? Já bych řekl, to je 2-1. Běžíš pěkně, ale bez balonu. Dávej mu to, druhá, to je ono, tak středu. Ty vole, ještě se svalí, ty vole, simulant. Někdo se to nepíská, jo? Nebo co? A pojď! Ještě. A to šla čuráka, jsem viděl. Pojďte na basket, vole. Tohle musím natočit, ale... Já vím, tam holky házejí starý kalhotky. Měl nějaký smradlavoučky. Můžem. Akce. Hey.
Pěkně po zemi, te, ruka. Ty vole, mi to tady rozeberou. Kdo to byl? To se Saša, ne? Čeněček, vole. Jo. Dobrý. Můžem, kuci. Nemáš komu, nikdo ti nejde, musíš sám. Ty vole. Ty vole. Ty vole. To je panoptikum, ty vole. No. Vole. Chci se něco? Jo, nemá komu tady, ty vole. Přebráno nikdo není. Nenahrajete, ty vole! On se tady flákal tu křík, ty vole. Chápeš, že neusil příště balon. Přesně to říkám. Jaj! Chyba! Důraz.
tienda, ty vole. Všichni, ty vole. Pící pauza. Nějaký chyby tam viděl, to se někde potom z tušky, jo? Nespršet, jo. Nespršet, jo, tušky. Tak, kdo nám podá tušku dneska? To je špičková práce. Práce se špičkou, jo. Já to nakreslím všechno špičkou. Smrdí jaká mrtka, když jsem tě píchá na tom mrtci, vole. Já by to nejsou vždycky. Taky převaha strašná. Tak nástup, nástup, vole. Teď čtyři, jo. To byl ten trhák, tenhle. Jen do hned, tohle! A ještě máš šanci. Ty
zasení, vole. Kluci. V rodině, vole. Pustí. To už je moc, si kuci. Se dívej. Jsi rychlý, jo? Musím koukat, jestli mi nedošly baterky, ty vole. No, kamaráde. Ajajaj. Druhá. Z první. Pískej to, vole. Fauly. Jenda nesklame. Tak mluvíš, že tady je kamera, vejď se být slavnej. Jsi nevyřešil nejlíp. Hele, hele, hele. Já, pozdraví! Ty vole. To je zlý, to je zlý. Ještě druhá. Nekecej! Ty vole, bacha, ksicht. Říkám, jen do pozemi, ty vole. Už je v koutě, vole. Nahrajte si! Co to je za tlak tohle? No, to říkám, to chce z první, vole. No? Ještě čas. Hele, hele. Po zemi! O, oh, ty vole. Po zemi, vole.
už seš piči, viď? No? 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 Škoda. A je zle. Po zemi, vole! Kuci, co to je? No! Z první, vole, konečně. Po zemi a z první. Tu už je o 4. 8, ne? 8-4. Dohrajte to, mi docházejí baterky. Ještě je šance, jste 300. Ještě žijem, ještě žijem. Už je to jenom o 3. Osm, pět. Nezvracej a jedem. No! 9-5, pojďte se napít. To se tam byly tak hodně statisti, vole. No už se nemůžeš vědět. Ne, ty už nemůže. No. To je byla strašná díra na toho koksíka. A to konečně to dal po zemi, ty vole. Tohle špíl se hraje půl hodiny přesně. Další pokus o kolmici. Zpracovat, prostrčit a gol. Zadloubák, ty vole! No zkus to lepší! No. Lepší! Plno, tam je plno. Ne,
Co to je za ulitu tohle? Čego? Vymyslí něco. Nevadí. Set. V 34. minutě utkání.